To přichází další soutěžící, který nám přichází říct Hovna. A povědět a zaspívat. A velkou píseň. Tož, to vypadá nějaký z Holandka, koukám. Tak jsi z Hibok, mám? Yes. A jsem ze Splzně, že jo? Dobrý den, z Plzně, ze Splzně. Co pa vy tu robíte, ne? No, my vás tady jako... You like reggae? Yes, I like no. Reggae. Okay. If you like reggae, you can hear me, you know. Okay, I can hear you. I can hear you. Já vám zaspívám písničku od skupiny jménem Fidel Castro pod starou vrbou. Takže pod starou vrbou ležím s bongem nad spajím. Vykouřím joint. Tady udělám komerční pauzu. A kdyby vám to dokázal, tak ten joint fakt vykouří. Můžu bych vás zeptat na vaše ctěné jméno? A nám tady kouří normálně trávu, ten feťák zasranej. To si jo. Vaše ctěné jméno, prosím. Ty chceš vědět, co je moje ctěné jméno? Já. Jmenuji se Michal Starý, jsem ze Splzně. A dávám tu písničku ještě jednu. Dobrá, no chaň mal, bitte. Na týrli, ajču, pod starou vrbou. Ležím s bongem nad spaním. Zopa! V mlze vidím příběh prastarý. Zopa! Já? Já nevykouřím dýmu víc, moje mysl odlétá. Píčím nebo sem, rostu mládne od květa. Tam se jen sebe, kde je to nebe, kde všichni svobodní jsou. Já tu pojedu do dalšího kola, ano. Bylo to i s feťáckou vložkou. Chci vás vidět v dalším kole. Doufám, že... Kam jdete zpátky? Chcete si šáhnout?